Ahoj, vítám vás při dalším týdnu s knížkou. Tentokrát si můžete všimnout, že to trošičku natáčím v pracovním prostoru a je to způsobeno tím, že jsem tentokrát na zahradě a za chvíli začneme opíkat špekáčky. Z toho důvodu mám tady trošičku stížené komplikace a video už natáčím po třetí, protože tady prvotně byl tady tatínek, ten se smál v podstatě tomu, že můj hlas je odvějně moc monotónní a potom v podstatě tady jsem zjistila, že to točím proti slunci a že mě není vůbec, ale vůbec vidět. Takže doufám, že teď už je to trošičku, aspoň trošku v pořádku. Nicméně, co se týká tady týdne s knížkou, tak tentokrát mám pro vás tady nachystané celkem tři knížky. Z toho jedna je přečtená, jednu se chystám číst a jednu jsem dostala k narozeninám. Nebo respektive k narozeninám jsem dostala dvě, ale jelikož tu jednu knížku od mé sestry má půjčenou moje kolegyně z práce, jmenuje se to Mrazivý okamžik a je to severská detektivka, tak tohle vám v tuto chvíli nemohu si fyzicky ukázat, takže to vám ukážu, až se mi vrátí potom následně. Co se týká tady přečtené knížky, tak přečtenou knížku, kterou už mám přečtenou, tak je tady Obuvníková žena. Napsala to spisovatelka Adriana Triagini. Knížka jako taková je celkem tlustá, přečetla jsem ji vlastně jeden týden, celý týden mi zabrala, než jsem ji přečetla. Knížka má celkem 476 stránek a vydalo ji nakladatelství Ikara. Co se týká téhleté knížky, tak mě osobně hodně dostala, hodně se mi líbila a hodně ve mně zanechala. Je plná romantiky, lásky a životních osudů a s tím, že vlastně popisuje celý život hlavního hrdiny a hlavní hrdinky. Tady v této knižce jsou dva hrdinové, a to konkrétně Ciro Plazary a Enza Vincenza Ravanelliová. Oba dva jsou Italové, s tím, že jeden je vychováván v klášteře, potom co jeho otec umírá při důlním neštěstí, ale jeho tělo nebylo nikdy nalezeno. A jeho matka, dcerova matka, tedy následně se psychicky hroutí a není schopná tedy se už o své dva syny postarat, o Cira a o jeho bratra Eduarda. Proto odchází oba dva do klášteře, aby jim zde bylo poskytnuto patřičné vychování. S tím, že co se týká Enzy, tak Enza je zase pravý opak Cira, ta má velmi početnou rodinu, hodně mnoho sourozenců, milující rodiče. S tím, že oba dva se poznávají za hodně zvláštní okolnosti a to při pohřbu nejmladší dcery rodiny Ravanelliů Stelly. A Ciro je právě poslaný, aby vykoupal Stella hrob. Při této situaci se potkávají právě Enza a Ciro a seznamují se. Potom následně je dalších několik okamžiků, kdy se potkávají. Největší zajímavost na tom je, že v podstatě už se nepotkávají v Itálii, ale Ciro po prvním setkání je poslán do Ameriky, kde se učí u obuvníkem. A jelikož rodina Ravanelliová nemůže se zajistit na bydlení, tak se vydává Enza s tatínkem vydělávat peníze taktéž do Ameriky, takže se poznávají, potkávají dál v Americe a tam se teprve následně poznávají. Co se týká tady téhleté knížky, opravdu se mi strašně moc vylíbila. Je tam vlastně popsán celý ten jejich životní příběh. A jak to celé vypadá, jak to celé dopadne, jaký ten celý životní příběh je, tak to už si přečtěte tuhleto knížku. Mě osobně velmi, ale strašně velmi zaujala a určitě ji doporučuju všem, kdo má rád právě dobrodružné příběhy, milostné příběhy, lásku a hlavně příběhy napříč celým životem. Knížka je opravdu vynikající a stojí za to. Nejvíce mě dostalo, že z toho v podstatě ta spisovatelka inspirovala svým životem svých prarodičů. A tady vám kousek přečtu. Milostná historie mých prarodičů mě fascinovala od jak živa. Lucia Spádová a Carlo Bonicelli pocházeli z vesniček v italských Alpách 15 km od sebe, ale seznámili se až v americkém Hobokinu v americkém státě New Jersey. Tato kniha vychází ke stému výročí cesty Carla Bonicelliho do Spojených států, která byla 19. února 1912, a to přistál v New Yorku na palubě parníku Chicago, vyplouvajícího z francouzského Le Havre. Můžete si představit, jak jsem byla unešená, když jsem měla příležitost navštívit na svahu hory jejich rodná místa.
prvním, kdo mi ukázal Piso Camino, to byl můj prastříc Don Andrea Špada. Hleděla jsem na zasněžené vrcholky a italské nebe tak modré, že jednoho jeho odstín dodnes uhranutě hledám ve vzorkovnících látek na stěnách a v knihách. Don Andrea, mladší bratr mé babičky Lucie Bonnecciové, se narodil v roce 1908, to byl přeřek. V početné a tvrdě pracující rodině. Zohry odešel za vzděláním a roku 1931 obdržel kněžské svěcení. V Itálii se stal známým a uznávaným novinářem, jehož pohled na svět byl formován soucitem a přímou zkušeností s chudobou. Takže tady můžeme jasně vidět, že v podstatě tohle bylo inspirováno i rodinným příběhem samotné spisovatelky. Následnou knížku, kterou si chci přečíst, tak je knížka tedy pátá kniha Mojžíšova, to už jste taktéž mohli vidět v nějakém z mých videí, a je to typická severská kriminálka. A je to zároveň taktéž první případ inspektorky Ingrid Bergmanové. Takže na tuhle knížku se hodně velmi těším. Knížka je celkem úzká, má, když se tady podíváme jako takových, tak má nějakých 316 stránek, takže to by mohla být přečtená za chviličku. A co se týká mé knížky, kterou jsem dostala k narozeninám, tak je to životopis Steve Jobse od Waltera Isaacsona. Knížka má kolem 700 stránek a na ní se velmi těším. Chci si ji vzít právě sebou na dovolenou, která mě teprve čeká zhruba za týden. A je to celkem takhle tlusté. Takže doufám, že mi knížka bude stačit v tomto případě, protože strašně ráda se na dovolenou beru knížky půjčené z knihovny. Hlavně, co mě tady se strašně líbí v rámci téhleté knížky, tak je i tedy obrázková příloha tady. Takže to se mi strašně líbí tedy. A strašně jsem zvědavá na to, tu knížku, o čem tedy bude, a nemohu si dočkat. Tak, tohle by bylo pro dnešní týden vše. Tak tohle by bylo pro tenhle týden s knížkou vše. Doufám, že se mi vám moje knížky líbily. Ještě jednou vám je tedy ukážu v rámci zhrnutí. Pokud se vám moje videa líbí, tak mi samozřejmě můžete dát palec nahoru, anebo odběr, a zase někdy čau!